What a beautiful beginning today. Je to Hallelujah. And we hope you have a large space in your heart. Because God has prepared wonderful things.

And you are ready to receive a byli připraveni přijmout z pramene of God's glory, Boží slávy, grace, milosti and goodness. a dobroty. It is beautiful Je krásné to be beat where God is. tam, kde je Bůh. Hallelujah, that's the best place to be. To je nejlepší místo, kde můžeš být. The world is looking for rest. Svět hledá odpočinutí. The world is looking for hope. Svět hledá naději. And thank God, I know where hope is. Díky Bohu za to, že já vím, kde se naděje and nachází. And we know where rest is. My víme, kde odpočinutí je. So, come tak and join us. A přidej se k nám. If you've never seen blessed people before, jestli jste ještě nikdy v životě neviděli požehnané lidi, otevřete oči a podívejte se na nás. We are blessed people. My jsme požehnaní. How many blessed people are here in this Kdo je tu požehnaný? Kolik vás How je? Many blessed... <laughs> Kolik požehnaných tu máme? Haleluja. Hallelujah. Well tak se k nám radši připojí a užívej the si of God. Boží dobrotu. Praise the Lord. Hallelujah. And uh, we have a fantastic days ahead of Před námi us. Před jsou úžasné dny. And we are just beginning. A very fantastic, beautiful way. Teprve today. začínáme skvěle a úžasně. And we have our beloved uh, pastor here and the wife. Už dnes přijel náš milovaný pastor s manželkou. Say, the name is uh, Darek Sušek, ale ne, Darek Petruškiewicz s manželkou. Amen. Sušek až zítra. Hallelujah, they are here with us. Takže jsou tady. And we have Tim coming zítra přijede. Ten pastor Sušek přijede zítra. And then we have this wonderful people a obecně za to úžasní lidi ze všech And měst. We know, My víme. And believe, a věříme. That this že skrze tuhle konferenci. Wave of glory, mocná vlna Boží slávy. Bude vyslána. Place, na tohle místo. Prague po Praze, and all po České through Revolice, a po Evropě. A wave of glory vlna Boží slávy. Like jako velká bouře. And it here and na dař, na, na, udeří sem a všude možně. And if it's possible, take a selfie of yourself. Víš co, vyfoť si selfie of yourself. Uvič. Selfie Today. Svoje selfie. And then on Sunday, take that picture again and look of yourself. A pak si vyfoť jednou selfie v neděli. And you will see the difference. uvidíš ten rozdíl. God has made. Který Bůh zařídí. Praise the Lord. Hallelujah. And so we we'll join. Let's welcome our beloved brother. Z radosti vítáme bratra Darka Pietruškieviceho. All right, but first of all, I want the wife to come. Nejdřív ale pozveme manželku Emilku. Come on, two of them should come. Pojďte najednou. Manželka pozdraví, manžel káže. All right, is that okay? Oni neví, ale eh, ano. <laughs> Dím dobrý všem. Jak chci vás błogoslávit v Jezusa i pozdrovit od našeho košťova z Klocka, centrum Arka. Chci vám požehnat ve jménu Ježíše a pozdravit vás z jménem naší církve z Klocka. Tak, niech wasze serca są otwarte na słowo, które będzie chciał mówić do was Duch Święty. Vaše srdce jsou otevřena. to je cítit a vidět tady. Protože Bůh svatý k vám chce mluvit, tak mějte srdce otevřená. Haleluja. Jemu nich bude chvála. A jemu bude všechna chvála. Věř, větě, kohani, se dzisiaj, že jsem tady všud vás. Já jsem tak rád, že tady můžu dneska s vámi být. Je to dla mě velký přivilej. Je to opravdu privilegium. że mogę razem z żoną brać udział w konferencji Majestat. Że możemy na tej konferencji być spolu ze żoną. Dziękuję Pastorowi Festusowi żonie Margaret za to, że kolejny raz jesteśmy wśród was i możemy razem przeżywać Bożą obecność. Dziękuję jeszcze jedną Pastorowi Festowi hojnie za to, że znowu możemy być tady spolu z wami a przeżywać tu naderną Bożą przytomność. Cieszę też się też z tego, że dzisiaj jest Radim obok mnie, bo jeżeli coś nie zrozumiecie to po w zakończeniu tego dnia możecie iść do niego i zadawać mu pytanie. A sam że tady se mną jest radim, ponieważ aż to wszystko skończy, nie nicemu nie to rozumieć, po prostu bieżcie za nim, on wam to do Kani, A wiecie, co oznacza imię radim? Witę wy w ogóle, co znaczy imię radim? Cicha praca. Tichá práce. Tichá práce. Tichá práce. Tichá práce. Víte, s námi jest je, je což tak divného. Jak jedy poznávám Radima? Já vám musím něco říct. Je jedna taková zvláštní věc. Já když jsem Radima poznal, já myslím, že on je s Polákem. Já jsem si celou dobu myslel, že je Polák. I má na imię Radek. A že se jmenuje Radek. Ale zastanawiałem se, dlaczego oni mówią do něj o Radim. A pořád jsem si říkal, proč ho oslovuji radím Radim, když je to Radek? Ale pomyślałem, jsem, že možná że že on jest v Čechách, to Radim lepiej brzmi. A myslel jsem si, jo, jo, on je dlouho v Čechách, tak to zní lépe a proto to budeme dělat takhle. Když tak je z námi ludźmi, kochani. A tak to je mezi námi lidmi. Halidulia, Bóg je dobrý. Ale Bůh je dobrý. Moja máma navrčuje się na konferenci. tutaj w Pradze. Moja mama przy ke Kristu, była spasena tady na konferencji w Pradze. I to jest zabawne, jeśli chodzi o moją mamę, a to jest opravdu wigrační, pokuď se to říká mamy, że ktokolwiek z gości przyjeżdża do nas do kościoła. Proger jeśli, grokoliv przyjedek nám do církve, czy z RPA, czy z Nigerii, czy ze Stanów, czy z Kanady. Z jakiejkolwiek ziemie, z Kanady, ze Států, z Nigerii, mama przychodzi. Mama wie, że i mówi, ja się nawróciłem u pastora Festusa. A, a więc krzyczki, a ja jsem byla obrácena u pastora Festa. Później ludzie pytają mnie, kto to jest ten pastor Festus. A, a, a wszyscy potom pytają a kto to jest ten sławny Festus. <laughs> I zawsze mogę opowiedzieć a o tym, kim jest. I jak je? nas połączył, jak razem możemy budować Boże Królestwo. A jak nas Bóg spojrzał, jak możemy społecznie budować Boży Kralowstwi. V tamtém roku moja máma pojehala do mojej siostry do Anglii. V, v loňském roce má, má matka jela za, za sestrou, mojí sestrou do Anglie. I tam v kostele też ją pytają, jak ona se nawróciła. A tam taky v ní jak jsi byla spasena. A ona znovu mluví, já se navrčil u pastora Festusa. A ona říká, já? Já jsem byla spasena u pastora Festa. <laughs> Halleluja. Halleluja. tak je z mojou mamą. Pozdrowienia od mojej mámy. Takže vás zdraví i moje máma. Haleluja, Bůh je dobrý. Halleluja. Halleluja. Ale duja, ojciec niebieski, niebieski ojciec. Dziękujemy Ci, że możemy przebywać w Twojej obecności, że możemy przebywać w Twojej chwale. Dziękuję, że możemy przebywać w Twojej przytomności a w Twojej slawie, że możemy być zanurzeni w Bożym obłoku, że możemy być ponorzeni do tego Bożiego obołku. Ty jesteś dobry panie. Ty sielmy dobry panie. Ty jesteś cudowny panie. Si nadherny. To będziemy ich na tym miejscu. To będziemy wszystchnu slawu na tomle miejscu. To będziemy mić cześć. To patrzyć na cześć. I děkujeme ti. a Děkujeme. Wywyższamy Twoje svaté jméno. Wywyższamy Twoje svaté jméno. Amen. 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 Halleluja. Halleluja. Jak se czujecie? Jak se máte? A kto se má źle? A je tady někdo, kdo by se náhodou měl zlé? Protože dnes tišněně neskáče. Protože tlak na horu dolu, na horu dolu. Tak ciśnienie skacze, co sami zlé že máme, nie? A, a, Jsou situace, kde se prostě nemáme máme úplně nejlíp. To jest to, co že wszyscy mají dobře. Takže ještě jednou opravdu se všichni máme dobře.. Bogu, bo, tak to my Ale je důležité vědět, že my nechodíme podle svých pocitů. i moc Ducha My máme možnost a chodíme podle, podle Božího slova a moci Ducha Svatého. Dlatego, że uczucia czasami są różne. Protože pocity a ty vnímání můžou být úplně rozdílná. Nevím, či znáte takovou historii, ale jestli znáte to, poslouchejte. Nevím, nevím, jestli znáte ten příběh, a možná ho znáte, možná ne, ale poslouchejte. Byl kdyžž rolník. Byl jednou jeden rolník, zemědělec. Byl sám. Miał konia pięknego. Był sam, miał swego konika. I jednego syna. jednego jedynego syna. Kto zna tą historię? Kto zna ten przybieg? Ręka do góry. Nikt nie zna? Okej. Okay. I pewnego razu do tej wsi przyjechał bogaty człowiek. A jedną przyjechał do tego miasteczka, do tej wesnice, bohaty człowiek. Zobaczył tego pięknego konia. A widzi tego krásnego konia. I mówi do tego rolnika. Sprzedaj mi tego konia, zapłacę ci wszystkie pieniądze, jakie tylko będziesz chciał, stać mnie na to. Mówi, prodaj mi tego konia. Zapłacę ci jakąkolwiek cenę się rzekniesz, ja fakt mam dost pieniędzy, cokolwiek rzekniesz to to ci dam. Ten człowiek pomyślał i powiedział: "Nie sprzedam ci tego konia". A ten rolnik rzekł, się zamyslał, a potem rzekł: "Nie, nie prodam tego konia". I wtedy sąsiedzi przyszli do niego. A přišli sousedé za tím rolníkem. Mluvili, słuchaj, ty jsi taky bědný, máš takovou biednou chatę, máš tylko tego jednego konia, jednego syna, jak byś go sprzedał, že byś byl bogaty. A, a říkaj mu, ty, si jsi blázen, podívej se, máš rozpadající se chalupu, jenom toho jednoho koně, jednoho syna, nic nemáš, když ho prodáš, budeš bohatý. A on pověděl, já nevím, czy to dobře, či to zle. Kdo já, to vě? Já nedokážu posoudit, jestli to je dobře nebo špatně. kdo to, kdo to posoudí? Minął tydzień. Tydzień później. Rolnik przychodzi na swoje pole. Rolnik przyjdzie na swoje pole. Zobaczył, że ogrodzenie jest otwarte. Zistil, że ograda jest je Konia nie ma. A kuń tam nie I znowu przyszli sąsiedzi do niego. A znowu przyszli chytrzy sąsiedzi za nim. Mówią: Ale to jest pech. To jest ale smula co? Sprzedałbyś tego konia, byłbyś bogaty. Dzisiaj nie sprzedałeś, nie masz pieniędzy i nie masz konia. Kdyby, kdyby jsi tehdy prodal toho koně, tak jsi bohatý. Teďka nemáš ani koně, ani peníze. Vidíš to. Rolník odpověděl. Či to dobře, či to žle, nevím. A rolník odpověděl stejnou větu. Je to dobře, nebo špatně, já nevím. Minul týden. A zase týden uplynul. Rolník vstaje ráno. A rolník ráno vstane. Patří zagrodě. A dívá se na, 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 do, z okna. Je jeho A tam jest jego kůń, którym przeprowadził tam on 12 koni. A przyprowadził ze sobą 12 dzikich koni. I było ich razem 13. A na jedną miał 13 koni. To było najwięcej w tej wsi. A miał najwięcej koni z całej vesnice. I znowu przyszli sąsiedzi. A zase przyszli sąsiedzi. Mówią, ale ty masz szczęście. Ty masz ale szczęście. masz 13 koni. A ty masz 13 koni. Jak ty, ty jesteś bogaty? Jak ty jesteś bogaty? A Ronik odpowiedział, czy to dobrze, czy źle, ja nie wiem. A říká, je to dobře nebo špatně? Já nevím. Po týdnu jeden jediný jeho syn a, o týden později jeden jeho jediný syn chtěl ujezdit z jedného konia. koně. Chtěl toho jednoho koně, koně osedla, to divokého. A na něho. Vyskočil na něj. Spadl i zlomil noge. Spadnul a zlomil si nohu. I znovu přišli sousedé. A zase přišli sousedé. Mluvil, ale to je spech. To je ale smůla. Twój jedyny syn, który miał się o ciebie troszczyć, siadł na konia, złamał nogę. To jest pek. Twój jedyny syn, ten, który se miał w o tebe starat, sedł na konie, zlomil si nohu. To jest mula. Człowiek powiedział: czy to dobrze, czy to źle, ja nie wiem. A ten człowiek zase rzeka, to dobrze, czy to źle, to ja nie posądzim, to nie wiem. Wybuchła wojna. Potem przyszła při walka. I przyszedł rozkaz cesarski. Císařský rozkaz říká, všichni synové do vojska. Všichni synové, mladí v tom a v tom věku, do, do války. Přijehalo vojsko, zebralo všech mladých synů. Přišli rekrutovat všechny mladé, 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 syny, jste si od, Přišli odvěřili. po syna tego rolníka. Přišli k tomu rolníkovi. Zobačili, že má zlomenou nohu ten syn. Vidí, že má zlomenou nohu. Mě nadáje se do vojska. Ne, ten, toho nechcem, ten není hodný pro válku. I znovu přišli sousedí. A zase přišli sousedé. ale ty máš štěstí. Ty máš ale štěstí. Našich synů zabrali. Nám všechny syny vzali. A tvojego zostaví. A tvůj tady zůstal. On povedl, že to dobře, či to šle, já nevím. A on říká, já nevím, jestli to je dobře nebo špatně, to já neposoudím. Kochani, to je taková historia. To je taková historka slavná. Která opovídá tak naprawdę o charakterze člověka. Která vykládá a popisuje charakter člověka. Když jeden patřil na situaci, to, byla to vždycky stejná situace. Jeden poví, se na, že to je zlé, to je zlé. Jeden se na to dívá, to je zlé, to je špatně. Drugi powie, że to jest szczęście i to jest bardzo dobrze. A drugi dziwa na sytuacji a mówi: To jest dobrze, to masz szczęście. Ale my nie możemy chodzić tak, jak chodzą ludzie tego świata. Ale my nie możemy chodzić tak, jak chodzi ludzie tady we świecie. Może dzisiaj jesteś w miejscu, w którym. jest trudno, może przechodzisz trudny okres swego życia. Może ty jesteś teraz w sytuacji, która jest ciężka, jest to obdobie w twoim życiu, które jest ciężkie, obciążne. Ale Bóg ma wszystko w swoje ręce. Ale Bóg to ma we swoje ręce. On zna początek i koniec. On wie, jaki jest zaczątek, a jaki będzie koniec. I on zawsze jest Bogiem, który błogosławi. On jest zawsze Bogiem, który żegna. On nie jest Bogiem, który mówi, czy to dobrze, czy to źle. On nie jest Bóg, który przemyśli to, to dobrze. On to jest zawsze dobrze. On mówi, ja wiem, co jest dobre. Tylko my musimy Jemu ufać. Halleluja. Ale my Mu musimy wierzyć. Amen. Halleluja. Amen. Kochani, obok chwały, temat tej konferencji. I dziwne by było, gdybym dzisiaj mówił o czymś innym. Oblak sławy, to jest temat tej konferencji. Byłoby dziwne, gdybym mówił o nieczem innym. Chciałbym podzielić się z Bożego Słowa na temat Bożej obecności. Ja bym się chciał zdzielać z Bożego Słowa na temat Bożej przytomności. Żebyśmy mogli przejść pokrótce, bo myślę, że na temat jest tak głęboki, że moglibyśmy tutaj spędzić czas do godziny 24, a i tak byśmy go nie wyczerpali. Zaczniemy krátce, nie bojcie się, protože gdybyśmy oprawdu chcieli si wypsać się wszystkie wersje, które się to otykają, tak, tak do północy, a tak w polowinie. Znaczy, ale to jest cudowne, kiedy możesz skupić się nad Bożym Słowem i pozwolić, żeby Duch Święty mówił do ciebie, pokazywał ci, pouczał ci i prowadził. Ale jest to nadherne a podstatné, że my se my můžeme vstoupit do Božího slova a nechat Ducha svatého ať nám ukazuje a vede nás. Kdy spožijeme do Bożego słowa, mamy tam opis wyjścia narodu izraelskiego z Egiptu. Když się podijęlame do Bożego słowa, tak tam jest popis, jak vycházel izraelski naród z Egipta. Podczas tego wyjścia, pierwszy księze księdze wyjścia mamy opis że podczas tego wyjścia Bóg towarzyszył Izraelowi jako chmura, jako obłok, jako słup ognia. Tam, tam się pisze, to się dobrze pamiętujecie, że kiedy oni wyszli z Izraela, takie Boży przytomność z nimi była we formie obłokowego słupu, a słupu ognia. Biblia wielokrotnie podkreśla, że ten obłok i ten słup ognia był znakiem Bożej obecności pośród narodu Izraela. Tam je na mnoha místech napsáno, že ten oblak slávy, oblak, který je vedl, byl znakem přítomnosti, boží přítomnosti v izraelském národě, na izraelském národě. Židi měli to potvrzení, že pravdivě Bůh je spoštud Oni židé věděli a měli potvrzení, Bůh je s námi. Haleluja. Bůh rozpočul provadzení Izraela za pošlednictvem chmury i ognistého slupu. Bůh začal provázet Izrael Prostrednictwem oblaku sławy, a słupu ognia. Kiedy Izrael wyszedł z Egiptu, było ich około 2 milionów. gdyż wyszli z Egiptu, było ich asi 2 miliony. Ten obok był na przodzie, tej grupy ludzi, którzy wyszli z Egiptu, Izraela. A ten oblak szedł przed nimi, przed tą wielką grupą ludzi. Po raz pierwszy, kiedy spojrzymy do Słowa Bożego, widzimy, że obok ten pojawił się, kiedy Izraelici maszerowali z Sukot. A poprvé se ten, ob ten oblak, sla oblak, který je vedl, objevil, když oni šli do Sukotu. I znikl, oni došli do hranic Kanánu. A zmizel, když došli na k hranici Kanánu. Ta chmura, ten oheň, byl to znak boží obecnosti. Tak já to říkám ještě jednou. Ten oblak, ten oheň byl znamením boží přítomnosti. Který je ludu Izraela. Který byl uprostřed izraelského lidu. Przez cały czas pobytu Izraela na pustyni. Po całą dobu, co byli na pustyni, Chmura i słup ognia. Ten oblak kouże. A słup ognia. Prowadził lud Izraela. Wedl izraelski naród. I przypominał o tym, że on jest pośród nich i wywiódl z ziemi egipskiej, A wždycki a stale im przypominał, że je uprostrednich, że to on, kto je wywędł z egipskiej ziemi. Hallelujah, czy to nie jest cudowne, kiedy oni wiedzieli, że ten żywy, święty, potężny Bóg jest pośród nich. A było to nadherne. Oni widzieli a wiedzieli. Pokaj się podniósł ten oblak wiedzieli, ten żywy, mocny Bóg, który je zachranil jest z nimi. Wiecie, Bóg jest cudowny, Bóg jest nadherny. Bóg jest cudowny, Bóg jest nadherny. Zazdrochny. Je zdužo z božého slova. je Radek do mě zadzvonil, že by mu podal ty místa. Já něbende mluvit o těch místech z na čas. Já jsem, když jsme se dneska v poledne asi volali, jak je na tom na cestě, říkám, pošli mi místa z písma, které budeš kázat Asi je připravím, protože jinak je nevyhledáme. Takže já jsem mu je neposlal, říká Darek, a proto je nebudeme citovat. Já o nich jenom budu mluvit. Proto je... Protože by to trvalo dlouho je teďka Amen. číst. Amen. Amen. Nie wiem, co, co powiedział, ale powiem. Bóg... Ale... <laughs> Kochani, zobaczcie, jak jest Bóg cudowny. Podziewajte też jakie Bóg na zázraczny. Oprócz tego, że mówił do nich poprzez ten słup ognia, że jest pośród nich, to to zjawisko miało też taki wymiar praktyczny w ich życiu. Mimo to, że on z nimi z tego oblaku mluvil, tak to, że go widzieli, miało praktyczny wyznam pro ich życia. Księga Wyjścia, 13 rozdział 21-22. Eksodus 13, 21.2. Já běžím, či to budeme pomalu tłumaczyć. A pan šel před nimi podczas dnia. A pan šel před nimi v průběhu dne jako sloup obloku. V roce obla... 21. Hospodine vedne předcházel v oblakovém sloupu, aby je vedl na cestě. prowadzić drogą. Aby je vedl na cestě. Podczas nocy zaś jako sloup ognia A v noci v ohnivém sloupu, aby jim svítil. aby im świecić, żeby mogli iść wedle i w nocy. Tak aby mogli iść wedne i w nocy. Nie ustępował przed ludu słup obłoku u ani słup ognia w nocy. Obłokowy słup wedne, ani ogniem słup w nocy se od ludu nigdy nie Haleluja. Cie miało ta Boża obecność. Ta Bożicji miała nos... praktyczny. Miała praktyczny, ważny praktyczny moment. To Bóg był tym, który prowadził Izraela. byl to Bůh, který vedl Izrael, kudy mají jít. Ale tež byl světlem, které osvěcil drogę. Ale byl zároveň i světlem, který svítil na tu cestu. Haleluja. Na vzhledu všem mohli již i nic jim nekrožilo. Oni I byli bezpeční v rukách pána. Oni mohli jít i jakoukoliv temnotou a to světlo zaři, zařídilo, že měli bezpečí, protože byli v rukách svého pána. Jak cudovný je Bůh. Haleluja. Jak zázračný Halleluja. náš pán. Víte, i zobáčte, ten výměr Tych rzeczy, które miały miejsce, on później też dotyka pokoleń, które były następne. A to, to, to co się tutaj działo na tej pouści, jak je wedl, a to, co oni tam zażyli, se dotyka następujących pokoleń Izraela. Dlatego, że w księdze Nehemiasza, w dziewiątym ne, rozdziale, 9 kapitole, możemy czytać tak, słupem obłoku prowadziłeś ich we dnie, a słupem ognia w nocy. Jako, jako, jako sloup oblakový si je provázel ve dne, jako, jako sloup ohně v noci. A byl světlačním drogou, kterou již měli. A byl si světlem cesty, po které šli. Ty v vělkým milošetí tvojím neopuštíłeš jich na pustyni. Ty si je na, na, na poušti neopustil. Sloup obloku neodstampoval od nich ve dně. Ten oblakový sloup od nich ne, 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 neodcházel ve dne. Aby jich provadil drogou. Aby je mohl provázet ve dne. Sloup ohně neodstampoval v noci. A ten ohnivý sloup neodcházel v noci aby im drogom, kterou měli jíšt. Aby jim, jim svítil na cestu, po které šli. Nehemiáša, 9. rozděl. Vršet 12 a 19, 9. kapitoly Nehemiáše. Sam Bůh byl ich převodníkem. Bůh je provázel. On byl jejich průvodce. On byl ten, který jejich navigace. On jim pokazoval drogę. On jim ukazoval cestu. Haleluja. A dodatko v noci... A v noci ještě, i jim, ještě svítil i aby viděli pladí, kam šlapou. Aby kam přesně mají jít. Slup obloku, slup ogně. Zapevnil ochranu a Izraela. Ten oblakový sloup a oh ohnivý sloup vždycky jim zajišťoval ochranu celému Izraeli. Chránil jich před vrogami zevnitřními. I chránil pro proti komukoliv, kdekoliv tam procházeli. W mniejszym niepatelom. Pamiętacie, pamiętacie tą historię, kiedy Izrael wychodzi z Egiptu i później faraon ściga Go ze swoim wojskiem. A sobie si tam jaki tam pasaż, że Izrael wyszedł, faraon ci si to rozmyślał, a wyraził za nim z całym wojskiem. Naród izraelski w pewnym momencie zostaje w miejscu, w którym, które jest tak jakby pułapką, kiedy patrzysz na to. normálním vzrokem. A dostali se do situace, která z pohledu normálního člověka byla ztracená. Byla to past. Byl v místě, kde z dvou stran měli vysoké potenčné góry. Kdy z jedné strany a z druhé strany zleva zprava byly vysoké hory. Před nimi bylo moře. Před nimi bylo moře. A za nimi vojsko faraona. A za nimi byl faraon s vojskem. Bezvýchodná situace. Či to dobře, či to <laughs> A kdo řekne, jestli to je dobré nebo špatné? Czy to szczęście czy to pe? Jeśli to jest szczęście, smula. I słowo, było jest napisane, że ta chmura, która prowadziła ich. A tam jest napisano, że ten oblak który je wędł podniósł się z przodu. Co zvedl... się na tył grupy? Se z sprzed z tego tabora a, a postawiła się za nie, zatrzymując się między Izraelem a wojskiem egipskim. Takže se dostala mezi Izrael a egyptské vojsko. Slovo Bože, mówi, že ta chmura z jedné strany stála się ciemnością, a z druhé strany światłością. A stala se, písmo říká, že se ten oblak se stal pro jedny temnotou a pro druhé světlem. Z jednej strany ten oblak ukryval Izraela před ścigającym go egyptským vojskem. Z jedné strany ten oblak chránil a skrýval, Izrael před pronásledujícím egyptským vojskem. Podčas z druhé strony to světlo osvětlovalo drogu učekajícímu Izraelovi. A na, ve stejný moment druhá půlka toho oblaku svítila světlem pro Izrael, aby mohli pokračovat v cestě. I to máme zapísané všude, vyjít a 14. rozděl 19. 20. Exodus 14, 19 a 20. Tohle to popisuje. Super oblaku přešel z i zajel ich tyly. A tam, se říká, ten oblak přešel před, Izraele a postavil se dozadu. Stál mezi vojskem egyptským a vojskem izraelským. Stál mezi vojskem egyptským a izraelským národem. I tam byl oblok čemnošťou, tu zaš ošvěcal noc. A přesně do slova, jak jsme to už říkali, pro, pro Egypt byl temnotou, pro, pro, Izrael osvětloval noc. I nezbližili se jedni do druhých přes celou noc. A celou noc se ani jedni k jedním druhým nemohli přiblížit. O świcie spojrzał pan ze słupu ognia i ze słupu obłoku na wojsko egipskie i zmusił je do ucieczki. A rano se hospodin podiwał z tego oblaku na egipskie wojsko a donutil je uciec. Aleluja. jak wiemy z tej Bożej historii, wody, które roztąpiły się przy Izraelem, kiedy wojsko egipskie weszło za nimi, z powrotem wróciły na swoje miejsce i cała ta potęga egipska zginęła. A ten sławny przybieg znáte? Oni Izrael prošel, egyptěni vběhli za nimi do té vody, nebo do toho průchodu, který byl připravený a voda se na nimi zavřela a celá egyptská armáda tam byla zničena. Haleluja! Halleluja. Bůh celý čas opěkoval se svým lidem. Bůh se o svůj lid staral. Přes celou vendrůvku přes pustyně. Celý dobu chůze pobíhání po poušti. Víme z slova, že ta vendrůvka trvá 40 let. A my víme, že to nebyla krátká cestička trvala 40 let. Ale dla všech které patřili, patřili na Izrael. Ale pro všechny, kteří se z vnějšku a viděli, jak tam Izrael putuje, bylo to svědectvím, že Boží ruka je zaangažována v vyprovádění lidu izraelského. Bylo vždy viditelné svědectví, že Boží ruka jest na u, je na izraelském národě a je přítomná v tom procesu východu. 14, se liczby. Księga liczb 14, no, nr... 14. Numery 14, 14. Slyšeli oni, że ty, panie, oni ostatni słyszeli, że panie, Przebywasz pośród tego narodu, że przebywasz uprostrzed swego lidu. I bywasz widziany twarzą w twarz. A że oni cię widzi twarzy w twarz. Że twój obłok stoi nad nimi. A że twój oplak jest nad nimi. Że ty wśród dnia idziesz przed nimi w słupie obłoku. Że, że w, dne, za dne idziesz przed nimi w oblakowym słupu. A v noci v supě A v noci jako, jako ohnivý sloup. Księga lid 14, 14. Numer 14, 14. Zatem vidíme, že oblok je znakem Božej obecnosti. Ten oblak slávy je znakem Boží přítomnosti. Ktoři budí ve vrogách Izraela strach i trvogę. Který v každém nepřáteli Izraele vzbuzoval strach a třesení a Izraelovi daje neustannou gwarancję Bożej opieki. A pro Izrael to byla neustálá jistota a ujištění o tom, že Bůh se o něj stará. Haleluja. Kiedy Izrael wszedł do ziemi obiecanej, kochani, a poté, co Izrael vešel do Kanánu, do té zaslíbené země, oblak se tylko jeszcze raz. Ten, ten oblak se objevil jenom jednou. Podczas poświęcenia świątyni Pana v momentě, kdy oni vydávali chrám pánu. Vybudovaný přes Salamona. Když Šalamón dokončil královská 8, 10, 11. První královská 8, verše a 11. A vyšli z města svatého? A, a, když kněží vyšli ze svatého místa, oblok naplnil dom pána. Celý dům, ten chrám, naplnil boží, oblak boží slávy. Takže kapłani nie mogli pozostać i pełnić służby. Tak, takže także ci kniezi nie którą tam mieli Z powodu obłoku, bo chwała Pana napełniła dom Pana. Hallelujah. Z powodu tego oblaku, bo Boża Sława napełniła to miejsce. Pierwsza Królewska, 80, První 8, 10, 11. Pierwsza Królewska, 8, 10, 10, 11. Haleluja. Czy Bóg nie jest wspaniały? Co pak, nie jest Bóg nádherny? Kochani, cały czas, jeśli chodzi o obłok chwały, jesteśmy w Starym Przymierzu. A my se zatím pořád bavíme o tom, že oblak slávy starý zákon. Patříme na historii Izraela. Díváme se na Izrael, na jeho historii. Větši i těch míst, o kterým mohli bychom dnes vzpomnět, že chodí o oboky, jsou o dnes o věle A těch míst, o které bychom mohli zmínit a, a, a vyčíst je, je, mnohem víc. Námět zhromadzenia. Kto... Stán setkávání, který měli. Který zbudovali Izraeliči po vyjšťu z Egyptu který si, si Možíš stvořil na boží příkaz po té, co vyšli z Egypta. nechal udělat. Což pamięta, kde on stál? Víte, kde on stál? Kde, ka, kde Bůh být? v samém środku obozu. Říká, že ten stan má být uprostřed toho, toho kempu, když když A co s oblokým slupem ohně? Kde byl ten oblak slávy a, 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 a sloup ohně? Nad tym namiotem. Pokud tego namiotu. Nad stanem setkávání, Gdzie? okolo stanu setkávání. Mura i oblok. V noci Wedne, to był oblak w nocy, slob onie. W ten sposób Bóg w widoczny sposób Izraelowi dał poznać, że jest pośród nich, że przebywa wśród nich. Aś jedną takowim sposobem, Bóg dawał Izraelcom poznać, że je stale uprostrzednich. I kochani, spójrzmy na Księgi Wyjścia 40, 34, 38. Pojďme se podívat do, do Exodus Exodus kapitoly 40. Vtedy to oblok okryl námět spotkání. Verš. 44, mhm. 48. Verše 34 až 38, nakonec úplně. Čítaj. Vtedy to oblok okruh námět spotkání a chvá pana naplnila přibytek. Tehdy stan setkávání přikryl oblak a příbytek naplnila hospodinová sláva. I nemůžeš nemů, vejít do námětu spotkání bo spoczywał na nim obłok i chwała Pana wypełniała przybytek. A mojžíš nemohl vejít do stanu setkávání, nebo na něm spoczywał oblak, a příbytek naplňovala gospodinowa sława. Ile razy obłok wznosił się nad przybytkiem, Izraelici wyruszali w drogę. Kdykoliv se potom oblak nad příbytkem znesl, synové Izraele se vždy vydávali na cesty. A když oblak nevznosil, se mě, mě rušali v drogou až do u uniesenia se obloku. Pokud se však oblak nevznesl, nevycházeli až do dne, kdy se zase vznesl. Obok bowiem pana za dnia zakrywał przybytek. Wedne był nad przybytkiem o hospodinu w oblak, a w nocy błyszczał jak ogień na oczach całego domu izraelskiego w czasie całej ich wędrówki. A w nocy na nim był oheń Przed oczyma całego domu Izraela, po wszystkich jej cestach, po dobu, cele cesty, rzeka polski przykład. Kiedy słuchasz tych historii, czy to coś Ci mówi, coś w Twoim duchu się porusza, masz jakiś sygnał, masz jakiś znak, jakiś Boży kierunek? Když, když to letos čteš, když to letos cítíš, máš ve svém duchu, ve svém srdci nějaký, nějaký signál, nějakou informaci, které, nějaký směr, který ti Bůh ukazuje. se čas jsme v starém přiměřu. Tady se pořád bavíme o starém zákoně. Který je nového. Který je stínem toho nového. Ale jak té místa. Ale když já to čtu tyhle ty místa. Tak který žije według nového přiměřa. Které mluví ke mně, který já už žiju podle nového zákona, podle nové smlouvy. Hm. Księga wyjścia 33910. Exorus 33, wers 9-10. Zobacz, kochani. Ile zaś razy może szedł do namiotu? Chwileczkę. Kiedykolwiek Mojżesz wchodził do stanu, se stupował oblokowy. słup obłoku i stawał u wejścia do namiotu. Se obłokowy słup i stawiał i wtedy pan rozmawiał z Mojżeszem do stanu, gdzie bóg z cały lud widział że słup obłoku stawał wejścia do namiotu wtedy widział słup u do stanu w psalmie 99 6, 7 mamy potwierdzenie tego psalmista umuje to w podobny sposób przemawiał do nich w słupie obłoku słyszeli jego zalecenia i przekazania które im nadał psalm 99 6, 7. w rząd w 6 i 7 to same bóg z nimi z obłoku Halleluja. Kochani, następny ciekawy fragment. E, to jest fragment, który znajdujemy w Księdze Lidz, kiedy Miriam i Aaron krytykowali Mojżesza za to, że wziął sobie żonę kuszytkę. A. Tam jest napisane w Księdze Lidz: Pan stąpł w supiu obok, zatrzymał się u wejścia do namiotu i zawołał na Arona i Miriam. I zapalił się gniew pana przeciw nim. Odszedł pan, a obok oddalił się od namiotu. Zase pasaż z numerys. je to, je to v momentě, kdy, kdy Aaron a Miriam kritizovali Mojžíše a tam, tam se říká, že Pan stoupil v supě obloku, že, že, se objevil hospodin v ovlakovém sloupu. Začal se do namiotu, Zastavil se u vstupu do, do, do zavolal na Arona a Miriam. A, zavolal na Arona a na Aarona Miriam i zapalił się gniew pana przeciw nim. w niem proti nim, a odszedł Pan i, a obok oddali się od namiotu. A ten oblak se od tego przybytku Księga 12 5 90. To to numer jest 12 9 a 10. Kochani, pokazuję wam kilka fragmentów dotyczących obok uchwały, które dotyczyły Izraela, i obecnosti Boží pośrodku Izraela. Já vám tady ukazuji takové výňatky, kousky ze Starého zákona, který ukazuje, jak ten oblak slávy působil v Izraeli a pro Izrael. Jak chceš? OK. Radek powiedział jak chcę, ja nie wiem czy jak chcę, myślę o czasie. i how Dobra, jeszcze dwa fragmenty Bożego słowa, żebyśmy złapali taki obraz, okej? Okay? Jeszcze no. mamy dwa Kouski, dwie części pisma, abyśmy mieli cały obrazek. Dalej, żeby zobaczyć tego hmm. Bóg jest dobry, amen. Tak jakbyś mi jeszcze kousek dał, debeno Ezechiele. Schengel, Schengel Zechiela, 10 rozdział 14. Ezechiel 10 14. 14 Następnie patrzyłem na to nad sklepieniem, rozproszczającym się nad głowami Herubu było coś jakby szafir, a z wyglądu było podobne do tronu. Potem on rzekł do tełowego męża dzianego w szatę: wejdź pomiędzy koła pod Herubami, a napełniwszy swe dłonie ognistym węglem z miejsca między Herubami, rozrzuć go po mieście i wszedł tam na moich oczach. A Heruby stały po prawej stronie świątyni, gdy w mąż tam wchodził, obłok, zaś napełnił dziedziniec wewnętrzny. Następnie chwała pańska podniosła się z nad Heruba do progu świątyni. Świątynia zaś napełniła się obłokiem, a dziedziniec był pełen blasku chwały pańskiej. Ezekiel deset wersji 1. podíval se a hle, nad kledmou, nad hlavami cherubu bylo cosi jako safírový trůn. Vejdi do soukolí pod cheruby, řekl on muži oděnému plátnem, naber prostřed cherubů plné hrsti z žavých uhlíků a rozsyp je po městě. A on tam před mýma očima vešel. Cherubové stály vpravo od chrámu a když mezi ně ten muž vešel, vnitřní nádvoří náplnil oblak. V tom se hospodinová sláva zvedla ze svého místa nad cheruby a přinesla se k Prahu chrámu. Chrám byl naplněn oblakem i k nádvoří Za, zalila zaże gospodinowi sławy. Haleluja. Druga księga Kronik, piąty rozdział, 11-14. Druga księga Kronik, piąty rozdział, 11-14. Druga letopisu, 5, 11. Kiedy wyszli kapłani z miejsca świętego, gdyż wszyscy znajdujący się tam kapłani oczyścili się, nie przestrzegając podziału na zmiany, wszyscy lewicy śpiewający Asaf, Heman, Jedutan, ich synowie i bracia, obrani w bisior, stali na wschód od ołtarza, Grając na cymbałach, harfach i cytrach, a z nimi 120 kapłanów grających na trąbach, kiedy tak zgodnie jak jeden trąbili i śpiewali, Taki słuchać było tylko jeden głos, wysławiający majestat pana, kiedy podnieśli głos wysoko przy wtórze trąb, cymbałów i instrumentów muzycznych przy wychwalaniu pana, że jest dobry i że na wieki trwa jego łaskawość. Świątynia napełniła się obłokiem chwały pańskiej. Tak iż nie mogli kapłani tam pozostać i pełnić swej służby z powodu tego obłoku, bo chwała pańska wypełniła świątynię Bożą. Hallelujah! Takže, Jesus, druhá letopisu 5, verž 11. Když potom kněží vycházeli ze svatyně, všichni přítomní kněží bez ohledu na příslušnost oddílům se totiž posvětili. Levíští zpěváci, synové Asafovi, He Hemanovi a Dutunovi se svými syny a braty stáli oblečení kmentem východního doltáře a činali lidami a citerami, 120 kněží k tomu troubilo na trubky. Troubili a zpívali, tenkrát jedním hlasem. Jedním hlasem chválili a oslavovali Boha. Jakmile zazněly trubky, činili a další nástroje, zpěváci začali hlasitě chválit hospodina písní. Jak je tak dobrý, jeho láska trvá na věky. A v tu chvíli ten dům, totiž hospodinu v chrám, naplnil oblak. Kněží se kvůli tomu oblaku nemohli postavit ke službě, protože hospodinu v chrám naplnila boží sláva. Aleluja! Aleluja! Bůh objavia své obecnost prošlodku ludu svého. Bůh, za prostřednictvím svůj oblaku. Bůh se ukazuje uprostřed svého lidu prostřednictvím oblaku slávy. Když patříš na ten oblak, vidíš go, že on je podčas svého vyjšťa Izraela z Egyptu. A když, když sleduješ ten oblak, tak vidíš, že on je přítomný pod celou dobu toho putování Izraele při východu z Egypta. Benže na guře Sinaj. Že, že, je nahoře Sinaj. Będzie unosił się nad namiotem zgromadzenia. Przebija nad, nad, nad stankiem siedkawani. Wreszcie wróci do świątyni, którą Salomon poświęcił. Pak się wróci do chrámu, który postawił Salomon. Ten obok jest objawieniem Bożej obecności. Ten, ten oblag jest potwierdzeniem Bożiej przytomności. Boga zmawiciela, który to... mieszka pośród swojego ukochanego ludu. Boga spasitele który przebija uprostecie swojego ludu. Bóg najpierw objawia się Mojżeszowi przy krzaku gorającym. Bóg Senejdżi ukazał Mojżeszowi z hořícym keżi. Potem cały Izrael, potem cały Izrael, wszyscy Egipcjani, Egipcjanie widzą chwałę Boga, widzi Bożą w oblaku. Ten obłok doprowadzi Izraela do góry Horeb. Ten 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 oblak je dovedl k Horeb. Tam gdzie swobodziej musi wszystko się zaczęło, cała historia związana z Mojżeszem. Ze ludu Bożego. Ta, ta, tam, gdzie zaczął celi ten przybieg, o wyswobodzeni Bożego ludu, w celi Mozisiu, przybieg. Słup obłoku jest znakiem zbawienia. Ten oblakowy slob jest znamieniem spásy, Znakiem obecności Bożej. Znakiem, a przyznakiem Bozii Przyjtomności. Towarzyszy ludowi Izraela przez całą wędrówkę. země obiecanej. A provází celou cestu do až do zaslíbené země. I co je ciekawe, kochani? A to co je velmi zajímavé, milovaní, Kiedy oni wchodzą do ziemi obiecanej, tam następuje zmiana v przeżywaniu wiary. tak bym to nazwał. A když oni vstoupili do té zaslíbené země, tam dojde k něčemu, co, čemu já říkám, změna v prožívání víry. Inna byla wiara tych, którzy viděli, te wszystkie rzeczy, słup i obłok i ogień. Iną wiru mieli ci, którzy szli po puszci i widzieli ten oblak, widzieli ten ogień, widzieli, co udziała z Egiptem. Widzieli, widzieli to cuda na własne oczy. Halleluja. <laughs> widzieli na własne oczy ten zázrak, który się stał. On już wie, co ja mówię, da ja mogę powiedzieć dalej, to jest, to jest dobre. Boże, Jsem vám říkal, co wam rzekał, że on wie, co będę rzekał, także to dopowiedzieć. Ale kochani, inna wiara była już w ich dzieciach, które musieli się opierać wyłącznie na wierze která polegala na slušení toho, o čem opovědali Jenže v jejich dětech byla jiná víra. V jejich dětech byla víra, která byla založena na tom, co jim říkali jejich rodiče. Bo ma je tvoja to je moje a tvoje víra dnes. Na se, se není založená na materiálním vidění. Naše víra, pochodzi ze slova Naše víra přichází ze slyšení božího slova. Amen. Hallelujah. Halleluja. Czy to značí, že dnes někdo cudów? Takže my už teďka nemůžeme vidět žádné zázraky? Ne. To neznamená. Přivíšte, že nie. Samozřejmě, že to neznamená. Ale popatrzcie. Slovo Bože mluví, že 500 uczniów vidělo zmrtví Jezusa. Písmo píše o tom, na různých místech, že pět jeho, jeho učedníků vidělo Ježíše, který vstal z mrtvých. I oni na tom opěrali svůj, že viděli Jezusa. A ty... Swą wierę mieli postawioną na tym, że widzieli znowu wskrzeszonego Jezusa. Ale następne pokolenie już nie widziało tego. Ale nikt dalszy już wskrzeszonego Jezusa na własne oczy nie widział. I dlatego Jezus mówi do nich, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Jana 20:29. A Jezus mówi, po są ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Haleluja! Haleluja! W twoim sercu Bóg rysuje przez ducha Boży obraz. Miejsca Bożej chwały. kreslí ve tvém duchu Boží duch, obraz Božího, Boží tváře, Boží přítomnosti, Boží slávy. Víš, komu věříš? Ježeli chodí o Izraelitů, kteří chodili po pustyni, to im Boża Boží obecnost v postaci slupu obłoku. Izraelci, kteří chodili po poušti, tě měli Boží přítomnost v oblaku. Je to okresláno jako šekína. Ten, ten název, ten termín proto to je šekína sláva. Doslovně to znači, že Bůh zaměškuje pošut svého ludu. A doslova to, ten překlad toho slova znamená, Bůh přebývá uprostřed svého lidu. Kde ve své potenžné boží moudrosti. A ve své boží moudrosti. Bůh tak to všechno zaplanoval. Bůh to tak naplánoval. Že by ti všichni lidé, kteří budou slouchat kůži dobré noviny. Že ti, kteří budou potom po letech, po, po tisíciletích poslouchat tu dobrou zprávu. Mohli pohončit ta řeč. Si ty věci mohli propojit. I uvěřit. A uvěřit. Dobrou novinu. Tu dobrou zprávu. Halleluja. Ewangelia Jana 1:14. Janowo Evangelium Ewangelium 1:14. A to słowo stało się ciałem i mieszkało wśród nas i widzieliśmy jego chwałę, chwałę jako jednorodzonego od Ojca pełne łaski prawdy. To słowo se stalo tělem a przyszło żyć między nas. spatrzyliśmy jego sławę, jaką ma jednorodzony od Syn od Ojca, pełny milosti a prawdy. Jeśli Jezus został ogłoszony tą chwałą i szekiną Boga, to Izraelita, który słyszał tego, on musiał to wszystko, jeśli znał Pismo, jeśli znał to, co, o czym wiedział wcześniej, on musiał wiedzieć, że to chodzi o Boga, który chce zbawić człowieka. Aleluja. Izraelec, który w dobie znał znal znał Słowo, znal Toru, znal to wyuczowanie o tym Mesjaszu a widział, co się działo z Jeziszem, kto je Ježíš. Tak musel przyjąć, że Jezus jest Boży syn. Amen. Jezus został ogłoszony Bożą Szekiną, która zamieszkuje wśród ludu Izraela. I to oznaczało, że dzieło zbawienia przychodzi do Izraela. A Jezus był oznaczony tą Szekiną sławą jako wykupitel Izraela. Hallelujah. Szekina pojawia się znów w Księdze Apokalipsy, kiedy Pan Jezus pisze o niebieskiej Rozrolimie, której baranek jest światłością a na upłennym końcu pisma w w w se się znowu objawia ta sława apokalipsa 21:3 w kapitel 21 zjawieńi 3 usłyszałem donośny głos od tronu mówiący spójrz szekina Boga jest z ludźmi będzie on mieszkał wśród nich będą oni jego ludem on sam Bóg z nami będzie ich Bogiem Hallelujah! usłyszałem mocny głos strunę hle bożysłanek w 20 rzeka w V tom překladu, který citoval Darek, je, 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 je čteno Boží sláva, ta šatína sláva, ta stejná sláva, o které se mluví. Je s lidmi, bude bydlet s nimi a oni budou jeho lid. Bůh sám bude s nimi a bude jejich bohem. Haleluja. Jezus je s ostatečným objevěním chvály Božej. Ježíš je posledním zjevením Boží slávy. Jezus švědčí, on proměňuje. A záži... doplňuje to, co začalo się počas wyjścia Izraelitů z Egiptu. On svítí, září a doplňuje to, co se dělo při východu izraelců z Egypta. Jezus světí tak mocno, že ošvětla všechny národy na celém světě a zpřívá za... wszystkich pogan do odpověď na wezwanie Boga. A září tak moc tak silně, tak mocně, že zasáhne každý národ po celé tváři země a každého pohana, každého bezvěrce, neznalého, toho dobrého Boha, volá, pojď ke mně. Volá do každého, aby podnul decizě. Do tak, aby byl volný. Aby mohl žít věčně. Haleluja. A vo, volá na každého jednotlivého. Přijmi to rozhodnutí, rozhodni se sám. Přijmi svou svobodu, kterou ti já dávám. Jezus objaví obecnost Boha. Ježíš přináší Boží přítomnost. Ale jde ještě k Halleluja. Ale on jde ještě dál. Objawia też głębię samego imienia Boga. Ale takie przynosi poznanie Bożego imienia. Uczy nas. A nas uczy. Mianowicie, żebyśmy mogli mówić Abba. Abyśmy każdy z nas mogli mówić, Ojciec, Abba. Abba, tato, Abba, tato. tato, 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 tato. tato. Hallelujah. Bóg zaprasza, miej Ciebie, abyśmy podążali tą drogą wolności. A zve tebe, mě, abychom šli po té cestě svobody. Ne drogou, kterou pokazuje svět. Ne cestou svobody, jak ukazuje Ale drogou, kterou je Kristus. Ale tou cestou, kterou je Ježíš. Tou cestou, kterou je Kristus. I ten vybor vymáhá od nás bezvarunkový odpovědi na volání Boha. A abychom vstoupili na tu cestu, vyžaduje od nás bezpodmínečnou odpověď, já půjdu za tebou. Haleluja. Bůh přemává za Bůh mluví ze svého oblaku slávy. Gdy on jeszcze mówił o to obok świetlane osłonił a z oboku się głos. To jest mój syn umiłowany, w którym mam podobanie. Jego słuchajcie. Ewangelia Mateusza. W Mateusza Ewangelium znáte ten przybieg byli na górze, a jeszcze gdy Petr rzekł, bo postawimy te trzy takový, takowi, akowych, "Nie. Bóg říkal, to jest mój syn. To poslouchejte. Amen. W Nowym Testamencie Jezus jest miejscem przebywania chwały Bożej. W Nowym Zakonie, miejsce, gdzie przebywa Bożysława. sława. Jejeziś. Kolosan 2:9. dwa 2:9 mówi tak: W nim mieszka cała pełnia boskości. W nim w nim, nim boży. To wszystko powoduje, że Jezus mówi do Filipa: Kto widział mnie, widział ojca. Alleluja! A, a potem on może Jeziś może rzec Filipowi: Kto widział mnie, widział ojca. Jezus jest obecnością samego Boga na ziemi. Przecież Jeziś był istotnością Boga na ziemi. Ten jako oblak w Starym Zakonie był przytomności Boga u Tak jak oblak przebywał w namiocie zgromadzen, zanim została wybudowana świątynia w Jerozolimie. A tak jako oblak przebywał przed, u Izraelców, niż był wystawien chram w Jerozolimie. Tak dzisiaj Jezus Tak przebywa we mnie i w Tobie. W przebywa w Tobie i we mnie w każdym z nas. Ten oblak chwały. Jezus Chrystus we mnie. Halleluja. ten oblak slávy, Ježíš Kristus, je ve mně, je v tobě. Haleluja. Haleluja. Jak myslíš? Co to jest dobře? je dobře? Co je dobře? Co to Co myslíte? Je to dobře? Je to špatně? Kdo to posoudí? Kdož to ví? Pán ví všechno. Haleluja. Ale pán ví všechno. W takim wypadku w jaki sposób możemy może Bóg zaznaczyć swoją obecność w moim twoim życiu? Tak, jak teraz może Bóg ukazać swoją przesłanie w twoim w moim życiu? Sam Pan Bóg mówi tak. Sam Pan mówi: „Nakłoncie swojego ucha i się do mnie. Nakłonite swoje ucho i przyjdźcie ke mnie. Słuchajcie ożyje wasza dusza. Posłuchajcie a wasze dusze ożyje.” Bo ja chcę zawrzeć z wami wieczne przymierze, Protože ja chcę z wami wieczną smlouvu. Z niezłomnymi dowodami łaski okazanej niegdyś Dawidowi. Z niezłomnymi dowodami. S, s, z dowodami o... niezruszitalnymi důkazy, które se ukazał za Izajasz 55. Czy to Izajasz 55 werset 3? Aleluja. Co więc może zrobić ja? Co mogę zrobić ja? Co może zrobić ty? Co możemy udział? Co może udział ja? Co możesz udział ty? Kapłańska 9.6. Uczyńcie to, co nakazał Pan a ukaże się Wam chwała Pana. Udzielajte to, co Wam Pan przykazał a Bożi sława się Wam ukaże. Amen. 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 Haleluja. Postawimy kochani. Hallelujah. Chodźmy się postawić. Hallelujah. Oczy niebieski, dziękujemy Ci, że jesteś dobrym, cudownym Bogiem Panie. Dziękujemy że Panie. Że uczysz nas. Dziękujemy Panie, że, że, że Ty jesteś Bóg, a że nas wyuczujesz ze swego słowa. Że... Możemy dzisiaj przebywać w Twoim obłoku. Że możemy przebywać we sla... ty mieszkasz w Obłoku Sławy. A że Ty przebywasz w nas. I to jest cudowne, Panie. A to jest nadherne i zazdrosne. Że dzisiaj Ty mnie prowadzisz, że dzisiaj prowadzisz, że dzisiaj pokazujesz drogę, oświecasz, Panie. Dajesz zrozumienie, dajesz poznanie. Że si to Ty, kto, kto mi ukazuje cestu, dawasz mi poznanie, dawasz mi porozumienie i wedeś mnie moim żywotem. Przez swego Ducha Świętego. Skrze swego ducha. Hallelujah. Hallelujah. Pane, já tě Ciebie na tomhle místě. I za a, místě. a děkuji za tvou přítomnost na tomhle místě. Amen. Amen, Hallelujah. Hallelujah. Pojďte vednout se na ruce a děkujeme Bohu za to poselství, díky Bohu za to úžasné. a of glory. Amen. Thank you, Father. Ti, thank you, Father, for your Děkuji glory in this place, for, for your wonderful presence For your mighty wings, křídly, we live every day. We thank you, thank we thank you. for the glory tě. of your presence. Oh, we rejoice, we rejoice, we rejoice in Jesus. Jesus Christ is Lord. Alleluia, magus, salam, ade,

Radím vám, abyste si nenechali ujít žádné z těchto schromáždění. An appointment with the glory of God. Setkání s Boží slávou. Musíte vědět, že největší boj ve svém životě vedete proti hambě. That's the greatest battle every human being faces. To je nejtěžší bitva, kterou každá lidská bytost řeší. We are With shame. Vedeme boj s hambou. The opposite of glory Opakem slávy. Is shame. Je hamba. Izraelci byli v Egyptě. They were in shame. V hambě. They were slaves to Pharaoh. Zotročení pro faraona. Nemohli myslet za sebe. Byli to nuly, They lived every day které každý den in humiliation žili v ponížení a v hambě. Žili na někoho jiného. They had no right. Neměli práva. They had no power. Neměli žádnou moc. Nemohli themselves. si vybírat a rozhodovat They were se. Subjected. Byli podřízení, They were Byli podrobeni. Byli snížení, They were Byli to nuly. Náš největší boj v životě je s hambou a ponížením. Což začalo v rajské zahradě. To přišlo skrze hříští. Když se Adam s Evou vzbouřili proti Bohu a uzavřili spojenectví se Satanem, člověk padl ze slávy do hamby You can be here today. Dnes, jak tu sedíš, you are life of shame. můžeš klidně žít život hamby. Úplná and hamba. Deeper deeper Každý den deeper se noříš hlouběji a hlouběji do ostudy a hamby. Life Všechno, co v životě děláme, to to je snaha zakrýt hambu. And we are trying to cover Snažíme se zakrýt hambu. With more pomocí v něčeho ještě ostudnějšího. The only thing, I can cover your shim, Jediná věc, která může zakrýt tvoji hambu. Glory. Je sláva. That glory comes only from God. Ta sláva přichází jenom od Boha. The Bible says, Bible říká, chapter 3 a the book of Roman, Neboť všichni zhřešili a chybí jim Boží sláva. Co je hamba? Co je hřích? Sin is shame. Hřích je hamba. Sin is humiliation. Hřích je ponížení. Sin is a downward trend. Hřích je cesta dolů. Down dolů. And down. Dolů sin is going minus and minus and minus je klesání and minus. do mínusu, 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 mínusu. Hřích přichází, when you turn your back from God. jakmile se otočíš k Bohu zády. Every step away from God. Každý krok od Boha Step into shame je krok do větší hamby a ponížení. Man sank into shame. Člověk se ponořil do hamby so a proto se člověk snaží si vytvořit vlastní slávu. Děláme, co můžeme, abychom zakryli svoji hambu a ponížení. Když Adam s Evou padli do hříchu, They lost the glory of God. Bible říká, že ztratili Boží slávu. Zjistili, že jsou nazí. Protože sláva odešla. Ichabot. Byli i chabot. Sláva the odešla. The Krása the odešla. Excelence zmizela. Byli zbaveni všeho, co Because měli. Donaha svlečení, protože sláva odešla. You can be here today. Možná tu sedíš. And lost the glory of God. a Ztratil si Boží slávu. And you are for shame. A hledáš hambu. Hledáš slávu v materiálních věcech. In this v tomhle světě. All men are doing se lidi snaží o jediné. Is for glory. Najít slávu. In mamon, in money. V mamonu, penězích, Comparing with each other. Porovnáváme se jeden s druhým. Já mám dva zuby, ty máš jen jeden, takže já jsem lepší než ty. Ty máš uši jako plachty, já mám pěkně elegantní, takže jsem lepší než ty. All have sin. Všichni zhřešili. All of us. Všichni jsme zhřešili. Každý člověk padl do hamby. Někteří lidé myslí, že jsou super úžasní, protože nikdo ještě slávu neviděl. Jakmile spatříš slávu Boží, you will know, pak zjistíš, that what you call glory, že to, co, čemu ty říkáš sláva, byla vlastně hamba. All have seen všichni zhřešili. Všichni ztratili boží slávu. Adam s Evou zhřešili a ztratili slávu. začali hledat nějaké lupeny, aby zakrali svou nahotu. To byla první, uh, uh, ta první firma, která vyráběla takzvanou rychlou módu. První, první značková móda. Hlavně rychle. Ježíš Kristus přišel from z nebe na zem to aby tebe a mě vrátil zpátky do slávy. Boží sláva is element. to je náš životní Prvek naše životní prostředí, what the water is to the fish. stejně jako je voda pro rybu, That's what God's glory is to, us. to je pro nás Boží sláva. You can never feel v životě si nebudeš never, připadat never, never, úplný, nikdy in this nic na tomto světě can fulfill you. Tě nenaplní, you enter into the glory of God. dokud nevejdeš do Boží slávy. The Bible, says, Bible říká, že Kristus v tobě, Kristus ve mně, je sláva obnovená. Zvedni ruku a řekni, Pane, děkuji ti, Pane, děkuji ti za tvojí slávu, která je dneska pro mě otevřená. This conference is For you and me. Tahle konference je tu pro tebe, pro mě. You can step out of Způsob, jak vykročit z hamby do slávy. Jesus Christ Ježíš Kristus udělal všechno, proto abychom se ty a já mohli vrátit do slávy. Do Jak se vrátit do slávy? Obrať se k Bohu zpátky v A řekni, pane Ježíši, tady jsem. Vejdi do mého srdce. Osvoboď mě od hamby a ponížení. Vrať mě. To where I belong. zpátky tam, kam patřím. Já chci zpátky vstoupit do boží slávy. Sláva odcova! Sláva of spravedlnosti! The glory Sláva of očištěného srdce! Sláva čistého svědomí! When the is lifted. Když se hřích zvedne, When the blood of Christ když Kristova krev cleanses your conscience, očistí tvé svědomí, když tě očistí from shame, od tvé hamby, od skryté viny, od nečistoty, od nemorality, od svázanosti, od cizouřství, od zbylnění, od pornografie, od lží a bezbožnosti. když Kristus očistí, sláva Boží se do tvého života vrátí. Kdybych byl tebou, řekl bych Ježíši očistí mě od mého hříchu. Vysvobodně svobodně od jeha hamby a svázanosti. Alkohol tě tlačí dolů do hamby a stále větší hamby, ostudy, droga, drogy, gambling, kradení, podvádění, špína. Tě tlačí každý den do hluboký jámy hamby. Hm? Tvoje sláva není v žádné ženě, není v žádném muži, není v penězích, není v majetku, není v politické straně. Tvoje sláva je Ježíši Kristu. Ježíš je má sláva. Christ Kristus in you. v tobě Glory. sláva Restore. obnovená. Sin in the heart. Hřích v srdci. Svoura proti Bohu. Když se obrátíš k zády k Biblii, obrátíš zády k víře, obrátíš zády k se obrátíš zády ke spravedlnosti, pak se obrátíš čelem k hambě. Každý krok, který děláš od Boha, je víc a víc chůze v hambě a ponížení. Dnes, pokud tu jsi, Možná si zvyklý na náboženský lidi a pohybuješ se kolem nich a jsi zvyklý na všechny ty úkony a umíš to. Ale vevnitř jsi prohnilý ve své hambě. That's why men try to beat women. Proto chlapi kolikrát mlátí ženský, aby ukázali, I'm I'm jaký jaké já jsem velký, mocný, silný, svatý, slavný. Ženská chce svádět mužský. Podívej, moje sláva. Podívej na mou slávu. I got I can seduce you. Já mám takovou slávu, já tě tak dokážu no, moje auto. Jiní lidé říkají, podívej na moje my auto, dům. na můj dům, See my, what I wear. co já mám na sobě. It's to je sláva. Dnes, today, dnes, in this place, v tomhle místě the cycle of can come to an end. může skončit cyklus hamby ve tvém životě. Můžeš přestat klesat. Kristus přijde a začne tě zvedat. Od slávy k slávě, od slávy k slávě, od slávy k slávě. Že si vyber hambu nebo slávu. From boy to boy, from girl to girl. Od kluka k klukovi, od holky od shim, k holce, shim, od hamby k hambě, hříchu, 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 od, marnosti, od k marnosti k marnosti, od prázdnoty k prázdnotě. A hníješ v té své hambě víc a víc každý den. Ježíš Kristus, Ježíš Kristus je, tvá je tvá sláva. On je má sláva. Když přijde jeho sláva, sejme závoj hamby prosvítí naší tvář and life becomes wonderful. a život je konečně úžasný. Come into my heart. Přijď do mého srdce, Lord Jesus Pane Ježíše Kriste. Save me. Spas mě. Me. mě from my od mých hříchů. Od mé hamby. Lord, Pane. I'm tired of sinking down. Mě už nebaví, jak klesám na dno. I'm been drowning in Už nemůžu, pořád se topím v hambě. Nobody knows it, nobody sees it. A není to vidět, nikdo o tom neví. A já umím nasadit fasádu, umím se tvářit, jakože je všechno super, heart, jak jsem Ale já hluboko ve svém srdci vím, že klesám v hambě. Spas mě, Pane Ježíši! I'm já klesám na dno, přijď do mého srdce, zachraň mě před hambou. Restore me to Vrať mě zpátky do slávy. Be my light. Staň se mým světlem. Be my Staň se mou září. Come my heart. Přijď do mého srdce. Lord Jesus Pane Ježíši. In to my Vejdi heart. do mého srdce. In Vejdi to my do mého srdce. Vejdi do mého srdce. Pane Ježíši. Come in today. Bejdi tam dnes. Come in to stay. Bejdi a zůstaň. Come Vejdi do mého srdce. Pane Ježíši. Vejdi do, in do, do mého srdce. Vejdi do mého srdce. Pane Ježíš. today. Vejdi do mého srdce. Pane Ježíši. Po celém světě lidé klesají na dno jámy, hamby a ponížení. Lidé ztrácí sebeúctu, prodávají svá těla za oběd. Are in shame. Lidé si noží world. do stále větší hamby, ponížení, umírají po celém světě, ztrácí lidskost. Hodnota lidského života je nicotná. Satan, Satan strhává lidstvo dolů, hell, do pekelné jámy, do pekelné, shame, do pekelné jámy hamby a ponížení. This vanou větry, ostudy, hamby, zmatku a frustrace a a nemoci a chorob. Náš svět se noří v hambě. Lidé páchají sebevraždu, protože život ztratil hodnotu. Nemoc, chorobá, víry, zdači, svázanosti, mentální nemoce, z člověka se ždíme život. Kristus přišel. Aby strhnul ten ostudný závoj z našeho života. Odpustil ti hříchy. Jednou chytili ženu v cizoložství. Zapsáno je to v Janovi 8. A tenkrát jí za to měli kamenovat. Veřejně.

Protože každý z nich ve svém svědomí věděl, že nikdo z nich není bez hamby a bez hříchu, že tu hambu a nahotu nezakryje žádné náboženství. A když pak pán zvedl zrak, všichni byli pryč, kromě té ženy. A pán Ježíš jí řekl, kam odešli všichni, kteří na tebe žalovali, kdo tě odsoudili. Ona řekla, pane, odešli všichni. Proč zmizeli? Protože všichni měli ve svém srdci hřích. Z celého toho davu lidí, který se schromáždil, jen jeden přešel od hamby ke slávě. A to je ta žena, která byla odsouzena. Ostatní left in odešli ve své hambě pryč. Her, a pán jí řekl, já tě taky neodsuzuju, běž sing a, a sing už nehřeš. Shem left. Hamba odešla a vešla sláva. My brothers bratři a sestry, přátelé,

Život. Kristus tě chce zvednout od hamby ve všech oblastech života, kde se topíš. Dnes Kristus je tady a on tě chce zvednout, aby ses netopil. Aby ses neutopil. Aby ses netopil v nemoci, bolesti, chudobě, v beznaději. Kristus je tady. On from přišel z nebe na earth, zem, a zvednul člověka nahoru. Aby tě zvednul z a z ze strachu. když tenhle svět půjde ke dnu, will Kristus tě zvedne. Glory, on je moje sláva. On pozvedá my... moji hlavu. Kristus, Ježíš, died on the cross. zemřel na kříži. The cross was the perfect emblem of shame. Kříž je dokonalý symbol úplné ostudy, hamby, ponížení. Jesus Christ Ježíš Kristus took vzal na sebe He tvou hambu, tvůj vzal tvoje ponížení, zemřel tvou smrt, nesl tvé prokletí, aby si mohl přijmout slávu Boží do svého života. Říká, hallelujah. Halleluja! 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 Ježíš Kristus je má sláva. Můžeme se postavit, prosím. Hallelujah! The glory is He. Sláva je tady. The glory of God. Boží slava je tu pro tebe. Stop looking for glory in shame. Přestaň hledat slávu v hambě. There's no glory in this world. V tomhle světě žádná sláva není. I have seen great people rise. Já viděl tolik úžasných lidí povstat. Famous. Slavných. And zoom the sinking ship. A za hvězdu bum do hambě. Today. Dnes.

to znamená, že si ještě nikdy neodevzdal život slávě, a žiješ v říchu, a žiješ v hambě a v podnížení, a každý den, každý krok, každý nádech je hloubš a hloubš do hamby. To není náboženství. To není křesťanství. Tohle je buď sláva nebo hamba. If you, are, you want to give your life to Christ, Christu, one person, jeden, two person, dva, three persons. Pokud chcete dát život Ježíši, pokud chcete obrátit svou tvář k Bohu a ne se k němu dál obracet zády, tak si dejte ruku na srdce tam, kde jste. Možná vás sem dneska někdo pozval a jste poprvé na takové křesťanské konferenci v křesťanské prostředí, tak já tě prosím.

And let's pray together. A modleme se spolu. If you are ashamed of glory, Pokud se stydíš za slávu, will not from you. pak se od tebe ostudá nikdy neoddělíš He is glory. on je sláva. Without him, no Bez glory. něj sláva není. Put your hand in your, your, your víte, right co udělejte to Everybody, Vždy, put si your hand in your heart. Srdce, zavři oči. The gospel is called the gospel of glory. Evangelium se nazývá evangeliem slávy. We are preaching to you My vám kážeme glory. dobrou slávu, dobrou oh, no, slávu o slávě. Z hamby Do slávy. Beginning of your heart tonight. Začíná to Christ ve tvém srdci. Kristus vejde a Bůh se rozsvítí ve tvém srdci a dá ti světlo, poznání, oslávě, boží, natváři Ježíše Krista. Dej si ruku na srdci, prosím, pray a modli se se mnou. Na hlas. řekněte, Pane Bože, Thank you. děkuji Ti, chance, že jsi mi dal šanci odložit hambu aby sláva Boží mohla vejít do mého srdce. Já věřím, že Ježíš Kristus je Boží syn. On zemřel na kříži, nesl mou hambu a mé ponížení, abych já mohl vejít do slávy. Pane Ježíši, já ti odevzdávám I give you my svoje srdce, já ti odevzdávám svůj život, já ti odevzdávám, my já ti odevzdávám, my já ti odevzdávám svou mysl, my Vejdi do mého srdce, Pane Ježíši Kriste. Spas mě from sin, od hříchu, vysvoboď mě od hamby a ponížení and filthiness mého života and my ways. A mých způsobů. Wash me with your blood, mě svou krví. Make Očisti mě. And my life a naplň můj život with your glory svojí slávou and excellence. A excellence Od today a now teď you are my Lord. jsi můj pán, my ty jsi můj spasitel, ty jsi moje sláva. I believe Já věřím in Jesus v Ježíše Krista. I Já věřím Jesus. v Ježíše. Děkuji ti, děkuji ti, děkuji ti, Pane Ježíši. Nebudu se za tebe nikdy protože ty jsi moje sláva. Ty posvedáš moji hlavu. And me. Odpust mi. a take guilt Sejmi ze mě vinu. Shim. odstraň pouta hamby and the evil memories of my past. a zlé vzpomínky na mou minulost From me. vem je pryč in Jesus name. ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Pokud si věřící, But you see in ale uvědomuješ si, že klesáš stále více do hamby and every step you take, a ať uděláš jakýkoliv krok, with tak se pereš z hamby, dej si ruku right na čelo and pray with me. a modli se se mnou. Ježíši. Ježíši. Můj pane Ježíši, ty jsi má sláva. Ty pozvedáš mou hlavu. Prosím, můj králi, já tě uctívám. Odpušť mi všechny chyby. A hm? A obnov navrať mě do slávy Boží. Take away shame from my Vezmi pryč hambu Restore a navrať mě do své slávy, do své přítomnosti. In Ve jménu Ježíše. I, Dělám pokání ze všech hříchů. se k tobě, pane Ježíši, celým svým srdcem. Ve jménu Ježíše Krista. Pozvedám svoji ruku a stojím proti každému skínu, každému mračinu, každému zát, každé roušce hamby na tvém životě. Přikazuj, ať praskne. Ve jménu Ježíše. And every demonic demonické vlivy over your life. nad vašimi životy, které vás táhnou do hamby. Přikazuju svázat ve jménu Ježíše. Jste rozvázaní ve jménu Ježíše. Zvedni obě ruce a děkuji pánu. Děkuji ti, pane. Ty jsi moje sláva. Ty jsi moje sláva. My Ty jsi má zář. Ty jsi mé osvícení. Ty jsi ten, kdo Hallelujah to your name. Thank tvé Lord Jesus. Thank díky ježíši, ježíš Thank you Lord Jesus. Díky Pane Ježíši Kriste. And the glory of the Father. Otcova sláva and the sun, Sláva Syna. And the Holy Spirit. A ducha svatého. Rest upon you, ať spočíne na vás. And take away every shame. A sejme každou hanbu. A každé Ta ruka? která se snaží tě tlačit do humby, is bound. Je svázaná. You are loose. Jsi rozvázaný in Jesus name. ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Boží sláva jde s vámi domů. Zažijete ve veslu doma, až dneska půjdete it domů. Je to otcovo zalíbení to lift you up. vás zvednout. Be Buďte požehnáni. Bůh vám žešte. Sure Zítra přijďte v čas. Bude skvělý čas. Řekni sousedovi, povstaň, rozjasni se, sláva Please. pánova vzešla nad tebou.